To znamená, aby ty věci, které na tebe útočí, uměl rozeznat, tak jsme četli smysly způsobené k rozeznání dobrého a zlého. Aby zvěděl, kdy to zlý přichází, a já často doma se probudím, protože ďábel pracuje, ďábel chce, ďábel se snaží. A já často, nebo cítím myšlenku, nebo přichází něco jako, a já často doma, nebo i když jsou v autě sám, nebo někde sám, tak jsem, ďábel táhni, protože to cítím. A okam můžu vnímat v tu chvíli změnu. A to je vedení duchem, protože jestli ty to necháš, že o čem je ten život, je obok, prostě Pavel to řekl. Pavel říkal, běh jsem bojoval, výhru jsem zachoval. A doběhl jsem ten běh až do konce. Jsem se nepodal ďáblovi, nepodal jsem se tady těm věcem, prostě neprohrál jsem ten boj. Život je boj, ale běh jsem dokonal, doběhl, víru jsem zachoval. A ještě je mi odložena koruna spravedlnosti, to znamená ten úžasný život s Pánem Ježíšem. Haleluja. Pojďme stát chvíličku. Pán, ti děkujeme. My děkujeme za to královské pomazání, které si nám dá. Za pomazání k rozeznání dobrého a zlého. Za pomazání z nebe. Pomazání Ducha Svatého. K tomu, aby jsme tě následovali, aby jsme tě rozuměli. Aby jsme slyšeli tvůj hlas. A řekni, Pane, já chci slyšet tvůj hlas. Já chci slyšet tvůj hlas. Já chci následovat. Tvoje vedení. Vedení tvého svatého ducha. Duchu svatý. Já vím, že ty jsi třetí osoba. Boží trojice. A že mě chceš vést. V mém životě. Učit mě. Být pro mě učitelem. Jak tě hledat? Jak hledat Boží království? Jak hledat jeho spravedlnost? Správné fungování v něm. A já ti děkuju, Duchu Svatý. Že způsobuješ. Že můj sluch se otevírá. Že tě budu slyšet. A nejenom slyšet. Ale že tě budu poslouchat. Že budu běžet za tebou. Že poběžím tou rovnou cestou. Že budu následovat tvoje vedení. Učiň mě citlivým. Duchu svatý. Učiň mě citlivým. Pane Ježíši. Učiň mě citlivým. Na Ducha svatého. Na jeho vedení. Obživuj mě. Boží slovo. Mluv ke mně. Skrze Boží slovo. Tady pomazání, královské pomazání, abys už teď Bůh mluví o některých oblastech do tvýho života, abys rozeznal špatný a dobrý. A on chce jenom jedno, abys řekl ano, pane, anebo ne, pane. Ve skutečnosti, když Bůh mluví, tak mluví jasně, mluví ano, ano, ne, ne. To znamená, on rozsvítí ti do té oblasti buď červenou nebo zelenou. Amen. A když je tam červená, když víš, tak tady to už nemůžu dělat, je tam červená, už je konec tady z toho oblasti. Ty musíš vzít autoritu, to je to královský pomazání, že vezmeš autoritu nad svým životem a řekneš, ďáble, dost! Stáhni, ďáble! Ojej z mého života. Já se ti spírám v této oblasti. Víte, to nemůžeme dělat sami. To musí přijít k nám. A je to právě teď. Právě teď je tady královské pomazání. A jenom ti chci pozbudit, abys to udělal. Abys jim klidně zažvi na ďábla, jako já to dělám. No to prostě musí tam přijít to, co dělá Duch Svatý, že nám bere strach a takovou tu nesmělost a přijde tam smělost. Přijde tam odvaha.
Přijde tam rázný zásah do tvého života, do té oblasti. Pane, ti děkuji za tvoje vedení. A ti děkuji za tvoji práci skrze Ducha Svatého právě teď. Děkuji za tvoji práci skrze Svatého Ducha právě teď. Duchu Svatý, my přijímáme tvoje fungování, přijímáme tvoji práci. Přijímáme tvoji práci. My přijímáme tvoji práci. Lange reke sikuraka laka rama neke šiko loko robo prota jaka marakata. O šakalara keke o sokoloro tombo. Hej, jamako, reke! Abyste vyvyšovali moje jméno, abyste spolehali na moje vedení, abyste mi dovolili, abych vás vedl, abyste mi dovolili, abych obživoval vám moje slovo. Šejka na manda! Protože je to ochrana pro tyto dny, je to bezpečí pro tyto dny. Můj duch vám říká, běžte po této cestě. Ta cesta je bezpečná, ta cesta je jistá. Mluví k vám, mluví k vám vedení. Mluví k vám zezadu, ale je to vedení. Díky tobě. My tě uctíváme jméno Ježíš. My chválíme jméno Ježíš. Uctíváme jméno Ježíš. Mengdiki larabakoja mašika larabasandaki. Menta kama lama nahi. Haleluja. Vám někom právě teď dává takovou slávu, radost, okrasu, místo popela. Ten smutek odchází, strach odchází. Tady duch vysvobození. Ať tě vysvobozuje. Šenda kama lama. A čím víc ty se budeš spírat ďáblu, tím víc budeš v té oblasti konkrétní, protože Duch Svatý je vždycky konkrétní. Nechoď v odsouzení, nebuď odsouzený, jsi špatný, ne, ale pokud Duch Svatý něco konkrétního ti ukáže o tvým životě, zepři se tomu a přijde hned druhý pomazání, vysvobození. Svoboda přijde. Pane, děkujeme za svobodu. Tam, kde je Duch Páně, tam je svoboda. Díky tobě, Duch Svatý. Děkujeme za tvoji práci, děkujeme za tvoje jednání tady v tom sále, právě teď. A děkuji za vyslovozy. Mamba, kaka, kala, lama, šenda. Pán dokonce láme a kazí některé slova. Tady na tebou byly vyřčeny negativní věci, prokletí. My to přijímáme právě teď, přijímáme tu svobodu. Přijímáme to vysvobození od zavržení, vysvobození od útla. Šourakia masoula rabakají, mestola mastera mastaje. Haleluja. Díky Ježíš. Haleluja. Tě uctíváme jméno Ježíš. Uctíváme jméno Ježíš. Uctíváme to jméno nad každé jméno. Mande kela nava kosotova boko manareje siriana kala nava sanda. Někdo má duka, nebo prostě bojuje s duchem smrti. Tady tě a dokonce slyšíš nebo vnímáš takové slova o smrti, aby si ukončil svůj život. Lepší se to, nepřijmej to varování od Pána, aby si si zahrával. Zepři se tomu duchu smrti. Zepři se duchu alkoholu. Zepři se duchu a takového hlubokého smutku. Mám bekeše, kera, kolo, homo, seti.
Menda, Kalalala, Basa, Pane, ti děkuji za tvoji práci, tak děkuji za tvoji práci, za tvoje jednání. Duchem, to vypaluješ. Mamba, rala, lava, širi, diri, riki, sakoloro, bosa, na. Haleluja. Ty jsi Bůh zázraků, ty jsi všemohoucí Bůh. Uzdravíš, zachráníš, ty jsi nádherný. Není nic nemožné každému, kdo v tebe věří. Tvoje milosrdenství trvá na věky. Řekni Pánu, já nechci, Pane, být tam, kde jsem teď. Řekni to na nás. Pane, já nechci být tam, kde jsem teď. Já chci růst. Ty jsi řekl blahoslavení chudí duchem, kteří nemají dost. Já chci být takový člověk. Já chci být hladěný člověk. Přijmu do tebe. Hojnost. Já vím, že tady víc.